a najednou jakoby ubývá toho spontánního pohybu. A o to víc vlastně se diskutuje, jak to vytvořit na těch trénincích. Jako, když už teda si nehraju před tím barákem nebo na té zahradě, jestli nemáme využít ten trénink k tomu, spíš jim dá prostor vlastně si tam jako hrát a rozvíjet ten smysl pro hru. Jenom si uvědomit, proč je důležitý to spontánní učení bez přítomnosti trenéra, učitele, matky, otce. Je to v tom, že ty dovednosti se nejlíp ukládají v poli zbaveném napětí. A ať chceme anebo ne, tak v podstatě jako trenéři vytváříme to napětí s těma hráči. Tím myslím, že bychom neměli být na tréninku dálnější, ale my bychom potřebovali jim dát prostor, aby mohli chybovat ty děti. A oni se opravují sami, říká se to implicitní učení, ale nechte děti chybovat. A my bychom potřebovali jim dát prostor, aby mohli chybovat ty děti. A oni se opravují sami.